Lidi ahoj, my vás srdečně zdravíme. Dneska jdeme na výlet do Rovině, tak vám něco natočíme. Tak, jsme na parkoviště v Rovině. Tak, maturita s automatem na parkoviště. Nějak to na kartu nejde, peníze to nechce vzít, takže asi budeme stát zdarma. Tady. Pozoruju, co chce nakoupit. Že co? Ne, že co chceš nakoupit. Příště ti dám také ty klapky, jak se dávají koňům. Ať nečumíš doprava doleva, ale ať jdeš rovně. Ale já nechci nic kupovat, jestli jenom to tady má, i kdyby nahoru něco třeba zajímalo. Takže vybrali jsme si domů magnetek na ledničku. Mají právě levný tady ten magnetek za 3 eura, co jsem řekla, je fakt jako dobrá cena. To stojí tolik i u nás. A ještě tady ten je ještě pěkný. Zajímavý. Už platí. Děkuji. A my pokračujeme. A pokračujeme v prasu jízdě. Tak. Svoje penízky a my jdeme dál. Po úzké cestičky mezi domy. Když bydlíš se sousedem a nemusíš chodit ven, jenom přejdeš. To jo, no. A je tady fajný chladek, ale teda v těch starých domech. Tak to je krása tady, to je krása. My jsme u moře. U přístavu. Tady spousta, a to je ta krásná loď, jo, tam ta, tam k té se chci zajít podívat právě. To jsem viděla předtím a to chci vidět zblízka. Která by ti stačila, ta modrá? Jo, tak to by mi ne, to bych chtěla jiný. Na rybolov, jo. Ty, já bych chtěla tady tu třeba aspoň. Krásně. Tady má rožno je. Tak se můžeme podívat. Tak se jdem pojedeme se podívat na zmrzku. Možná bych se i něco dala. No tady, tady jezdí. No. Ježíš, dívej na to, Gabi, na ty schody. To je šílené, že? Jo. To je ostré jak prase. Pojdeme, ať se nestratíš. Je, tady je příjemně, ale v té uličce, že? To je krásně příjemně. Tak a měli bychom tou cestičkou vyjít u moře. Možná. Možná teda. Tak jsme zvědaví, jestli je to ta správná ulička, kterou jsme hledali. Chodíme jako frajeři bez navigace, ne? Takže. Mám orientační smysl. Cítím jídlo, takže tam tak je restaurace. Tak jdeme za jídlem, takže. Ale ten Rovin je vcelku velký, jako, no z velké městečko teda. Restaurace spousta. Tady zase hvězdy, jo? Apartmány. Jsou tady hodně těch apartmánů, no, tak je to ve starobylé části. Tak a my se jdeme podívat k lodi, my to přejdeme. Se tady mrknout na tu krásnou loď. A to je narozeninové překvapení pro mou ženu. Já budu mít ty narozeniny za nedlouho, tak mám tady koupenou loď. No, ale to koupil jsem ti jenom kotvu. Možná ani na to bych neměl, ale bych ti uvázal kolem krku, je to na rámek. No děkuju. A pak bys mě hodil do vody, že? Tak to bylo úžasné, no. By ses mě krásně zbavil. A ty stejně taková ta výletní loď. Jo, nebo bude, ne, jak výletní, jako to není jo, výletní to určitě no. Je, ne, jsou to na to do té výletní loď, které vidět, jako. Ale hustá se to ty. Ale my máme parkoviště jenom na 2 hodiny, takže tady ale prohlídneme, neprovezem se. Krásně to vypadá, že? Já nechci polocat, Gabi, ale já jsem říkal, že ta ulička, podle mě bude někde, jak jdeme tam. Já si myslím tam, ano, tam někde. To bude, jo. Můžeme si tady fotku udělat někde. Ne, to
Ale teď si dívej, že tamhle přijdou, že tam už taky modré. První lodě. To musí celý obejít. No musíš tady někde vyjít. Já řeknu, že nejdu a nejdu, vole. Přesně. Já taky, kdo se zabejčím a... Tady pochoutky, no já nevím, jak to vypadá, no, ale to nevím, co to je, máš nějaké medy a v tom naložené něco. Ty nelez tam, Matěj, tam nesletíš nikde. To je krásné. To je vůně, to je vůně. Já jsem si koupila mango, moji milovanou zmrzlinku a je výborná. No a jsme v rovině a tady v centru vychází na 2 eura ta zmrzlinka. Takový kopeček, takový akorát, jako není malý, není ale nějak extrémně velký, ale zmrzlinka úplně luxusní, vynikající. Tady mám Piráty z Karibiku natočit, no to je ale úplně nádherná loď. Krása, teda krásná. Ale krásné městečko, fakt moc nám líbilo, moc nám líbilo. Trvá to, než to tady člověk projde, jako to jo, ale my jsme na to měli, my jsme si zaplatili parkoviště na 2 hodinky, takže 2 hodinky a úplně super, že? Tak co, kolikatý, otoče lodičko, kolikatý stěžník to je? Tady. To je, 1, 2, 3, 4, 5 stěžník, ty vole, a 6 dokonce. No a už se těšíme do hotelu, protože je horko, jako prosím, je horko, ve stínu je perfektně. Ale na slunku je strašně horko. Máme žízeň, takže jsme si zmrzku aspoň teda dali a fičíme, no. Dneska tady slavnostní večeře. Jsou tady připitky, chutnávky různé, takže si něco dobrého dáme. Jsem tam Aperol Spritz? Tak si dáme Aperol, anebo to je šampus, tady to? Tak, tady jsou večeře, ale my jdeme už trošku později na večeře, tak už jsou některé věci, tak trošku mají vyšle. Takže poprvé ochutnáme načiny krásné. Je nádherné. Tady nějaké těstoviny. Tady mají dennodenně ryby. Tady zeleninové pulty. A tady připravují taky. Flambují asi. Tak tady dávají pečení. A ještě vedle mají krásný dort. Tady mají takové krásné dorty. Tak si dám dortík ještě. Chuť teda na to strašnou. Zvědavá, no, teda na to. Musím první od toho odlepit. Jako nevoní to špatně? Je zvláštní chuť, teda. Já si začnu. Jestli je to pro gurmany, je to takové připravené do gumové trošičku, jakože to je. Já a jak není to úplně horší? Už si tady nabral brambory pečené, pečení tady má, špenátek k tomu. Já jsem si samozřejmě vzala sladké, že? Protože bez toho se neobejdu a tady jsem si dala takovou směsku. Jsem zvědavá na to maso, no, vypadá trochu tlusté, tak uvidíme teda, no. A mají to dneska krásně udělané, mají právě to takové slavnostní. Takové ty židle, povlaky na židlích, moc pěkné. No a dole už sedí naše známy, vidím, tady. A drží nám tam stůl. Moc pěkné to tady, moc hezké to tady vypadá. Takže jsem se nadlabla, muž si ještě přidal, ta pečeně je luxusní, ta je úplně úžasná, že?
Jo. Teď program. Budou čupky běhat. Zrazovačku. Teď nevím do koho, ale do toho unese, bych to udělal. No jen se směj, ve vodě ti zmrzne usměj. A jo, je to dobré. Vypadá, že už se vaří voda, se ohřívá. Ahoj, ahoj. Tady se rovně plzeno, super, koupat se. Mají tady před svou drink, už upity a pro špric mají výborný tady. Tady tohle je předvečerní nebo předvečeřový relax, jo, takže předvečeřové posezení. Já jsem se nadspala risotem, ale bylo vynikající, takový na způsob studený, na studený způsob, že je úplně jiný než u nás, ale výborné, za kusíček jsem si dala. Teď jsem jenom na kole, protože jsem vypila aperol, možná pivo a jako to se... A to se jako máme i teďka nadspat zase na večeři, protože už jsem večeře. Tak budu mít brucho i na zadek. No to budeš mít hrb, budeš dromedar, dromedar. Takže tak se cpeme a už to začínáme poznávat. Už se objím žaludku, už se začíná zvětšovat velice. Jsme se byli okoupat v moři, tady ty přístupy do té vody jako, ale jsou takové kamenité hodně, no, hodně kamenité. Jako tady takhle z vrchu to nevypadá špatně, ale tady přes tu zeďku se nedá. Takže jsme lezli tam tu dma a tam jsou samé kameny, když člověk jde do vody. A nejhorší, že ty kameny strašně klou, že jo, no. A moře je studené, hrozně studené, to se tak promíchalo, že ta voda asi vůbec má 25 stupňů, jestli vůbec, jako fakt chladno hodně. Hodně studené. No, myslím, že ani ne, no. Takže člověk se fakt jako nevyhřeje, takže vleze a musí plavat a prostě hýbat se pořád. A nebo no, ale moc lidí jako ve vodě není, jako lidi postavají, vždycky vlezou třeba po pás a jako všechno to je venku. Vlezní a osycháme právě, čekáme než... Rampouchy. Než trochu, no, než tam rampouchy roztajou a potom půjdeme, no. Čekáme než trochu oschnem. Jako slunko svítí, ale není teď tady žádný pořádně teplo, no. Mě říkali, že příští týden, že by ty teploty měly být jako kolem 32 a my máme tak těch 26, že? Možná 28. Možná nevím, ale pofukuje větřík a moře je studené, tak to jako není to ideální. Prostě chytli jsme tu nejlepší kombinaci, co může být. No, tady před náma, jak my jsme přijeli, tak se to moře právě ti znamení říkali, ani tady byli dříve než my, že se to moře právě promíchalo hodně. No a že ta voda se jako rapidně ochladila, no. Tak se jdem teďka vyhřát do toho bazénu, kde je asi 26 stupňů, že? O stupněk víč. Kde je vyšší teplota, no. Tam bude to je, jenom to je na těle jinovatka, už tam no, to je, ale jako v tom bazénu se to naštěstí dá. Fialové, červené, tak je to takový přivěšek, jako kdyby na klíče. A pak tady je styč, přivěšek, počkej, ten z toho styče ukaž. No a ještě styč tady je, modrý. Tady je, ne? Jo, a druhý zatím ten modrý. No, to je jedno, to je stejné. No, tak takové ty, takové pumperliky, tak když tak, ať řeknu. Potom tam je ten... Kratě.